Mám vůbec položit otázky. Kde máte, jedině můžete stát vy? Pokládal bych tu otázku za hrubou urážku českého studenta, kdyby některé zjevy mě nenutili přece jen tu otázku položit. Ve dnech totiž, kdy celý národ jásal, objevil se na pražských ulicích hlouček středoškolských studentů, provolávajících slávu jednomu z poněch zrádců, proti jednosvornému hlasu všeho národa. A věc mě nestojí za řeč. Proti milionům českého lidu tu protestovalo asi 200 středoškoláků. Už tím se ti demonstranti odsuzují. Neboť nic není v politice a i ve všem jiném ubožejšího, než je hloupost. A že to byla opravdu hloupost. Na kvadrát. Lidem také nestálo ani za to ohlednout se po tomto hloučku chlapců a děvčat. Ne, proto také o tom mluví, že by to mělo nějaký politický význam. Ale je to skvrna na pověsti českého studenta. A to mne bolí.